Tento film odráží ducha i historický význam biblických příběhů. Některé z nich však byly částečně pozměněny. I řekl Hospodin Abrahamovi: Vyjdi ze země své i z domu otce svého do země, kterou ti ukážu. Hallmark uvádí Na počátku, část první. Jsi s námi, Bože. Nic. Blízký východ, přibližně 2000 let před naším letopočtem. Žádná voda tu není. Na noc nám vystačí. Zůstan. Můj lid se začíná bouřit, stričku. Dohlédni, aby vodu rozdělili spravedlivě. Jak nařizuješ? Také mezi naším lidem to už začíná vřít, pane. Mluví pravdu, můj muži. Řekněte jim, ať rozdělají ohně a připraví jídlo. Udělej, co říká Eliezere. Všichni, poslouchejte mě. Dobře víte, co nám Bůh nařídil, ale vy Boha neznáte. Jediné, co znáte, jsou tyto modly. Kdo stvořil zemi, na níž sedíte? Kdo stvořil skály a nebesa? Snad tohle? Tahle hlíněná hračka? Ne, to byl Bůh. Jediný Bůh. Jediný pravý Bůh. Mám vám ten příběh vyprávět? Zavřete oči. Na počátku nebylo nic. Byla jen temnota.
ji řekl Bůh. Budiš světlo! A Bůh oddělil světlo od tmy. A toto světlo nazval dnem. A tmu zase nazval nocí. To vše se stalo prvního dne. Druhého dne Bůh řekl, budiš obloha uprostřed všech vod. Nechť tato obloha odděluje vody od vod. A tuto oblohu nazval Bůh nebem. Třetího dne řekl Bůh, nechť se vody spojí dohromady a objeví se i pevnina. I stalo se tak. Nazval tedy Bůh svou zemí. A vody, které spojil dohromady, nazval mořem. A viděl Bůh, že je to dobré. I řekl Bůh. Řekl, sploď ze mě trávu. I bylinu vydávající sémě. A ovocné stromy všeho druhu. Čtvrtého dne. Řekl Bůh. Budiš světla na nebesích, která budou osvětlovat zemi. Nechť tato světla oddělují den od noci a jsou tady na znamení časů, dnů a let. Pátého dne řekl Bůh, nechť vody splodí mnohá živá stvoření. I požehnal jim Bůh, řka, ploďte se a množte se a naplňte vody i zemi. Šestého dne řekl Hospodin, stvořím člověka, lidstvo k obrazu svému. I stalo se tak. A viděl pak Bůh všechno své stvoření. A viděl, že je to velmi dobré. Byla tedy stvořena nebesa i země a na ní množství živých tvorů. A sedmého dne Bůh odpočíval. Bůh stvořil člověka z prachu země. Nazval toho člověka Adamem. Z těla Adamova odebral Bůh žebro a stvořil z něj ženu. A proto muž opouští svého otce i svou matku a bere si ženu, s níž je spojen v jedno. Adam tuto ženu nazval Evou. Bůh pro ně na východě stvořil rajskou zahradu. Byli nazí, ale nestyděli se. Uprostřed rajské zahrady rostl strom vědění. Vědění dobrého i zlého. I řekl Bůh Adamovi, můžete jíst ovoce ze všech stromů, kromě jediného stromu vědění. Jeho plody jsou vám zapovězeny, ochutnáte-li je, zemřete. V rajské zahradě žil i had, který byl ze všech tvorů nejlstivější. Had začal Evu svádět.
Ochutnej plody ze stromu vědění. Nezemřeš. Otevřou se ti oči. A budeš jako samotný Bůh, který dokáže rozeznat dobro i zlo. I pojedla Eva plodu. A dala ochutnat také Adamovi. Oči se jim otevřely. A oni spatřili, že jsou nazí. Styděli se a snažili se před Bohem ukrýt. Jak by se jim to mohlo podařit? Bůh je objevil. Oblékl je do šatů. A vyslechl, co had způsobil. Potom Bůh hada proklel. Po břiše se budeš prasit a prach se mě pojídat. Adama a Evu vyhnal Bůh z rajské zahrady. A v okamžiku, kdy je vyhnal, do světa vstoupilo zlo. A Kain, Adamův syn, zabil svého bratra Abela. Vy všichni jste potomky onoho prvního muže Adama. Já, Abraham, jsem potomkem jeho syna Seta. A Noema, který vyrobil archu, která se plavila na vlnách za velké potopy, kterou kdysi Bůh na lidstvo seslal. To on vás stvořil. Slyšte, co mi Bůh nařídil. Vyjdi ze svého domu do země, kterou ti ukážu. A vyhledej můj svatý zákon, aby z této zemi mohl žít ve spravedlnosti a v míru. A já ti požehnám a povýším tvé jméno. A staneš se příkladem a požehnáním pro lid. Požehnám těm, kteří žehnají tobě. Zatratím ty, kteří tě zatracují. V tobě najdou požehnání všechny čeledi země. Já věřím v Boží hlas. Následuji jeho přikázání. Uvěříte v Boha i vy? Já v Boha věřím! Najdi si svoje pastviny! Na tyhle nemáš právo! Mám na ně stejné právo jako ty! Můj pán a tvůj pán jsou si rovni! Tvrdíš, že Lot je rovný Abrahamovi? To tedy není! Přijde čas, kdy můj pán bude výš než ten tvůj. Abraham je podhodník! Pozor, rabane! Víš, co se říká? Žádná země není! Žádný bůh není! Ten stařec je šílený! Eliezere! On tě urazil. Takhle ničemu nepomůžeš. Viděl jsi to? Takhle ho tím kamenem chtěl praštit. Tak běžte, to stačí. Musíte mi věřit, bylo to tak. Nemůžu to opravdu. Málem mě zabil.
Já jsem byl v právu. Já jsem to viděl, opravdu, bylo to tak. Traban má pravdu, můj muži. Kde je ta země, kterou nám přislíbil? Synovče! Od chvíle, co jsme tady, je k nám Bůh milostivý. Naše stáda se rozrostla. Pastvin však není dostatek. A proto mezi tvým a mým lidem vypukly sváry. Hádky však propukat nesmí, Lote. Jsi má krev a miluji tě jako vlastního syna. Nadešel čas, musíme se rozdělit. Dávám ti na vybranou, zvol si svou zemi. Půjdeš-li doleva, já půjdu doprava. Půjdeš-li doprava, vydám se doleva. Můj pane. Ach, tolik mě to trápí. Nebylo jiné cesty. Kdybych ti byla dala syna, necítil bys takovou bolest? Neobávej se, Abrahame. Jsem s tebou. Tvá odměna bude veliká. Co mi chceš dát, můj pane? Jsem stále bezdětný. Nemám dědice. Až zemřu, připadne vše, co mám cizím lidem. Pohledni vzhůru. Spočítej hvězdy, dokážeš-li to. Žádný člověk je nespočítá. A právě tak se nikdo nebude moci dopočítat tvých potomků. Nic z toho, co je tvé, nepřipadne cizím. Dědicem tvého domu bude tvůj vlastní syn. Můj vlastní syn? Věříš v to? Ano. Věřím v tebe. Dobře víš, že ti děti dát nemohu. Radíš mi, abych si pořídil konkubínu? Mnoho mužů má konkubíny. Ten zvyk znáš. Můj zvyk to není. Ne. Nikdy jsem kromě tebe žádnou ženu nechtěl. Mluvíš hlouposti. Já věřím v Boha, věřím, že nám požehná synem. Jak? Jak? Pokud nepojmeš jinou ženu. Záro, miluji jen tebe, nikdy jinou ženu nepojmu. Musíš, pokud se má Boží slib vyplnit. Oh, mým jediným přáním bylo dát ti děti. Já to vím. Ano, a znám i tvou velikou bolest. Ale Záro, nikdy tě milovat nepřestanu. Milosrdná slova. Pravdivá slova. Protože nikdy nepojmu jiné ženy. Potom tomu nerozumím. Ani já ne. Ale věřím. Je mladá a silná. Dala by ti zdravé dítě. O čem to mluví, žena? Navíc je krásná. Hagar?
Nemyslíš, že je krásná? Je to přeci tvá služka, je to Egypťanka. Vykládáš hlouposti. Co na tom záleží? Vezmi si mou služebnou Hagar a nedopusť, aby se nesplnil boží slib. Alespoň skrze ní pak budu mít syny. Nabízím ti a ty mne nazýváš bláznem. Musíš mít dítě. Teď už to vím jistě. Vejdi k ní. Ještě dnes. Říkáš šest, má cena je 10. Tvoje možná, ale ne moje. 7. 10. Už zase mi odmlouváš? To tedy ano. Ticho! Nebudu sticha. Uděláš, co ti nařizuji, nebo? Nebo co? Chceš mě být? I když nosím pod srdcem dítě tvého muže. Co se děje? Obětuji ti svou čest a jaká je má odměna? Nechce mě poslouchat. Kdykoliv něco nařídím, okamžitě začne odmlouvat. Mám toho dost. Ta práce je moc těžká, čekám přece dítě. Má žena zůstává mou ženou a ty zůstáváš její služebnou. Musíš ji poslouchat. Hagar! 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 8. Dám ti jich 8. 10. Hagar? Neboj se, Hagar. Vrať se. Porodíš syna, nazveš ho Ishmael. Bude z něj lovec. Jeho ruce budou proti všem a ruce všech proti němu. Máš syna. Bůh mě vyslyšel. Dávám mu jméno Ishmael. Sáro, připrav jídlo, rychle. Kdo je to?
Kde je tvá žena, Sára? Tam, je ve stanu. Porodí syna. Syna? Ano. Proč se smála, když jsem řekl, že porodí syna? Nesmála jsem se. Existuje snad zázrak tak veliký, že by ho Bůh nedokázal vykonat? Cítíš to? A znovu tady. Je to jen tvá fantazie. Cože? Oh, jak můžeš o něčem takovém žertovat? Protože tomu nedokážu uvěřit. Tlač, matko, tlač. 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 Je to syn. Mám syna! Syna! Dávám mu jméno Izák! Tvůj Bůh mi nadělil krásný smích. Úplně každý, kdo se o tom dozví, se mi bude smát. Existuje snad zázrak tak veliký, že by ho Bůh nedokázal vykonat. Ismaeli? Jdi pryč. Říkám, jdi pryč. Co udělal? Ublížil snad někomu? Odveď ho pryč. Miluje tvého syna, miluje ho jako bratr. Bratr? Vždyť jsou to bratři. To jen ty jsi plná nenávisti. Nenávidíš mého syna. Nenávidíš mě. Jdi už. My tě nepomlouváme za zády. Ani ti neubližujeme, přesto nás nenávidíš. Ztrať se mi už z očí. Jdi. Odejdi, prosím. Pojď. Pojď, Ismaeli. Zbav se té otrokyně a jejího syna. Můj syn Izák se nikdy nebude dělit o dědictví se synem otrokyně. Nesnesu pohled na ni, na jejího syna. Nemohu je vystát ani okamžik. Odejít? Kam mám odejít? Hagar, od počátku tomu všemu vládne Boží ruka. Kam bych měla jít a jak bych měla žít? Dostaneš všechno potřebné. Je to přece tvůj syn. Všechno je z Boží vůle. Musíš věřit. Dáváš přednost Izákovi před Ismaelem. Tomu já věřím.
Abrahame. Abrahame. Jsem tu! Vezmi svého syna Izáka, kterého miluješ. Jdi na místo, které ti ukážu, a obětuj ho tam jako zápalnou oběť. Mého syna? Ano, tvého syna. Proč mi to nařizuješ? Proč? Proč? Bez chyby. Bez poskvrnky. Odnes ho zpět ke stádu. Nerozumím ti. Jsi připraven, synu? Ano, otče. Pokud ale nevezmete jehně, jak chcete připravit zápalnou oběť? Je čas jít. S Bohem, matko. Bůh s tebou, můj synu. To je to místo. Jak připravíme zápalnou oběť, otče? Nemáme jehně. Bůh sám si opatří své jehně. Jdi nahoru první, já přijdu. Zůstaňte tady. Můj syn a já se pomodlíme a vrátíme se. Je to hotovo. Musíš mne svázat, otče. Kdyby mne zradila odvaha. Musíš, otče.
nevstáhni ruku svou na chlapce. Ani mu jinak neubližuj. Teď vím, že tvá víra je ryzí, neboť bys Bohu obětoval to, co je ti ze všeho nejdražší, svého jediného syna. Otoč se a uvidíš oběť, která Boha uspokojí. Proč nejde, Izák? On přijde. Podej mi vodu, můj muži. Jak sladce chutná. Jak dlouhá byla naše cesta. A jen jedno jsem se na tebe skutečně rozhněvala. Já vím. Byl bys ho zabil? Ano, zabil. Jediného syna. Ano. A nevíš, muži můj, jak moc jsem se na Boha hněvala. Nenáviděla jsem ho. Vyřkla jsem to. Ulevilo se mi. Dostane se mi odpuštění. Ty o tom pochybuješ? Znáš ho tak, jak já ho nikdy nepoznám. Jak bychom ho mohli znát? A přesto každému dal za úkol, aby ho poznal. Aby vyhledal jeho zákon, aby ho našel. Musíme ho najít. Jen tak můžeme žít, jak on si přeje. Jedině tak se můžeme stát příkladem a požehnáním pro lid. Ty jsi to dokázal, můj muži. Ne. Já jsem všechno jen začal. Život jednoho jediného člověka je příliš krátký. Ale náš syn a jeho synové a generace, které přijdou po nich, musí práci dokončit. Izáku, můj synu. Je čas. Otevři stan, můj muži. Je krásné vidět světlo. Nedokážu ho utěšit. Musí se oženit. Ne však s ženou kananejskou, ale s ženou jeho rodu. Půjdeš do Cháran. Budu mu dobrým strážcem. Nerozuměl jsi mi. Půjdeš tam sám. Izák zůstane tady.
Jak mohu já, pouhý sluha, vybrat ženu pro syna svého pána? Bůh vybere za tebe, Eliezere. Bůh sám zvolí ženu. Co jestli bude muset čelit nějakému vážnému nebezpečí? Otče, je to dlouhá cesta, že? Je. Říkám si, bude také krásná? Doufám, že bude. Mám dnes za sebou dlouhou cestu. Podáte mi vody? Tady máte vodu, pane. Díky. Jak se jmenuješ? Rebeka, dcera Betuelova. I moji velbloudi mají žízeň. Přiveď je, naplním koryto. Jmenuji se Lában. Tvůj pán Abraham je z našeho rodu. Můj děd byl jeho bratr. Náchor. Potom mi Bůh byl skutečně dobrým průvodcem. Než jsem došel ke studni, zastavil jsem se a chtěl se modlit. Spatřil jsem ženy jdoucí pro vodu. Řekl jsem Bohu, požádám je, aby mi dali napít. Ženy však k cizincům nedůvěřivé zřejmě odmítnou. Pokud však jedna z nich mi vodu nabídne, bude tou vyvolenou. A abych si byl jist, požádám o vodu i pro své velbloudy. Rebeka splnila vše a navíc je příbuzná s mým pánem. Pane, mohu Rebeku odvést sebou, aby se stala Izákovou ženou? Oh, jaký jsem hlupák. Tady jsou dary od mého pána pro rodinu Izákovi nevěsty. To je Izák? Ano. Vyprávěl ti, jak jsem nepřijel vybrat? Ano, vyprávěl. Bylo to dost zvláštní. Všechno ti musí připadat podivné. To ano, trochu. Jenom trochu? Je to velmi podivné. Ale věřím, že je to Boží vůle. Vážně? Ano.
Dal jsi mi toho v životě už tolik, otče. Příliš mnoho. Ale nikdy jsi mi nedal větší radost nežli nyní. Jsi s nevěstou spokojen? Spokojen. Spokojen. Miluji jí z celého srdce, otče. Jsem šťastný, můj synu. Odpočníme si na chvíli. Je to velice krásná dívka. Je také velmi moudrá, otče. Ví věci, o kterých já neměl ani potuchy. Moudrost a vědomosti. Vědomosti, jakých dosahují lidé z města, jsou dvě různé věci, chlapče. Doufám, že má dobré srdce. Otče, má to nejlepší srdce ze všech. Otče. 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 Eliezere. Eliezere, rychle. Pokoj s tebou, Ismaeli. Bratře. Máme stejného otce. Jsme bratři. Nesmíme být nepřáteli. Prosím. Poslouchejte mne, synové. Toto mi oznámil Bůh. Až dosud jsem to ochraňoval v srdci. Moji lidé opustí toto místo a odejdou do jiné země. Stanou se zajatci. Budou trpět. A teprve po čtvrté generaci se vrátí a Bůh jim dá celou zemi. Podejte mi ruce. Pamatujte na velký úkol, který mi Bůh dal, když nařídil opustit Chárán. Hledat zákon, stát se příkladem a požehnáním. Komu požehnáš, otče? Izákovi nebo mě? Proč bych mu dával přednost před tebou? Nebo tobě před Izákem. Vaše cesty se rozejdou. Každý půjde jinam. Já požehnám veškerému svému lidu. Přijměte toto požehnání. Nechť vám Bůh daruje rosu nebes i bohatství země. Zrna i vína, hojnost. Izáku, hůl tvého otce. I počala Rebeka a blíženci byli v životě jejím. A byl Izák v 60 letech, když je porodila. A když dorostly oni děti, byl Jákob prostý muž a ve stanech bydlil.
Už jde. Ezaue! Ezau byl lstivým lovcem chodícím po poli. Nic zlého jsme neučinili. Dost, celý den putuji se svými stády, jsem unaven. Nenávidí nás. Řekl jsem vám dost. Den ode dne jsou nestydatější, šeptají se u studny a šíří o mě pomluvy. Řekni Ezauovi, ať je zapudí. Velmi je miluje. I ty je miluješ? Ne. Ne. Nedokázal jsi na ně ani pohlédnout, raději jsi oslepl. Ne, nemohu je ani slyšet, a tak jsem ohluch. Je to Ezau. Pokoj s tebou, otče. Matko? Je to Ezauův hlas? Ezau, chtěl bych s ním být o samotě. Jistě, můj muži. Posaď se ke mně, můj synu. Synu můj, jsem blízko smrti. Nejsi jí blíž než posledně, když jsi mi vyprávěl totéž. Znáš svého otce velmi dobře, Zauje. Pravdou zůstává, že jsem starý a nemocný. Aby snad nedošlo k omylu a všechen lid se znal, že jsi mým prvorozeným před bratrem Jákobem. Proto ti dám ti své požehnání. Udělej toto. Vydej se na lov a z úlovku připrav lahodný pokrm, který mám rád. Přines mi jej a já ti požehnám. Polibně, můj synu. Vždycky měl Ezau radši, s tím se nedá nic dělat. Dá se dělat úplně všechno. Jdi a přines mi nejlepší kousek ze stáda. Kdo naučil Ezaua připravovat ten pokrm? Jeho matka. Připravím ho sama. Ty ho zaneseš otci a dostaneš požehnání. Ty budeš panovat bratru Ezauovi. Ale uslyší můj hlas a pozná, že nejsem Ezau. Nic nepozná, je skoro hluchý. Co když se mne dotkne, hned vše pochopí? Udělej, co ti říkám, Jákobe. Toto je nejlepší a nejdražší oděv tvého bratra. Skrývám ho u sebe. Ty jeho chetitky by ho jistě ukradly. Tak, podej mi ruku. To je Jákob. Jsem Ezau, otče. Skutečně. Slyším Ezauův hlas? Připravil jsem pokrm, který si žádal. Tak rychle. Před několika hodinami se teprve vydal na lov. Bůh mi přál šťastnou ruku. Pojď blíž ke mně, synu. Je to Ezau. Pojď ke mně a polibně, můj synu. Ano. Ano, cítím pole z tvého šatu. A požehnám ti. Přijmi mé požehnání. Nechť ti lid slouží. Staň se pánem nad svým bratrem.
který se před tebou bude klánět. Druhé požehnání už pro mne nemáš, otče. Vždyť víš, že požehnání je jen jedno a že je posvátné. Nikdy se proto nemůže vzít zpět. Nedá se nic dělat. Vůbec nic. Jakob se stal tvým pánem. Není to tvá vina. Ne, byl jsi podveden. Odpočívej. Odpočívej, otče. Počkám, než otec zemře, a potom Jakoba zabiju. Dokud je otec naživu, Ezau mě jistě nezabije. Což nechápeš, jakou nad ním ty chetické ženy mají moc. Tak co mám dělat? Musíš odejít. Ale kam? Do Cháranu. Do domu mého bratra Labana. Nebude to nadlouho. Chetické ženy se Ezauovi brzy zprotiví. Má dobré srdce, nebezpečí pomine. Jdi už. A Bůh tě provázej, můj syn. I tebe, matko. Pokoj s vámi. Pokoj s tebou. Neznáte muže jménem Lában? Lábana známe dobře. Kde bych našel jeho dům? Tamhle je Rachel, jeho dcera. Děkuji vám. Pokoj s tebou. Pokoj s tebou. Jsi Rachel? Dcera Lábanova? To jsem. Potom jsme příbuzní. Já jsem Jakub. Syn Izáka a Rebeky. Sestry mého otce? Musím mu to oznámit. Počkáš, pane? A co tvé stádo, sestřenko? Chceš-li, pohlídám ti ho. A rád? Tamhle je Leo. To je Jakob. Je pohledný. Je ještě hezčí, než si říkala, Rachel. Kolik má můl? Myslím, že jen jednu. A kolik sloužících? Neviděla jsem žádného. Podivné. Jeho otec Izák je považován za movitého. A náš otec ho chce jistě oženit s jednou z nás. Se kterou? No... Já jsem nejstarší. Jakobe, chceš u nás chvíli zůstat nebo hned jít? Pane Lábane, ať se na tvůj dům usměje štěstí. Schovával jsem to pro tebe. Egyptská práce, jak vidíš, ta nejjemnější. Hodí se pro šaty pro nevěstu. Pro tebe jen za 5 mincí, můj pane. Co myslíš ty, Jakobe? Vypadá dobře. A cena ujde. Pošli mi to domů. Můj pán je štědrý. Smlouval bych s ním a pořídil to levněji. Pak mi prosím odpust, strýčku. Myslel jsem, že tě ten muž zná a cení si tě příliš vysoko, než aby tě zkoušel oklamat. Věř mi, že mě jen tak někdo neoklame. Aha,
Tady jsou mé dcery. Lea, nejstarší, ta teprve umí smlouvat. Ale ty, zdá se mi, dáváš přednost Ráchel. Myslím, že ji miluješ. A kdyby, k čemu by to bylo? Nemám za co bych si nevěstu mohl koupit. Pravda, to je opravdu velká překážka. Dala by se však překonat. A jak by se dala překonat? Můžeš pro mne 7 let pracovat. Budu tě živit, ale nebudeš dostávat peníze. Jsi chytrý, Jákobe. Mohl bych na tobě dobře vydělat. A to mi jako cena za nevěstu úplně postačí. Souhlasíš s tím? Souhlasím. Musíš ji velmi milovat. Celým srdcem, strýčku. Jak už jsem řekl, nenechám se oklamat. A tak sloužil Jákob po 7 let. Pij, co hrdlo ráčí. Ještě jednou dokola, no tak. Nechte mě, já nechci. Puste mě. Pojď. No tak, pojď. Musím tě zavést k nevěstě. Má nevěsta. Má nevěsta. Ať tě bohové obdaří mnoha syny. Leo! Zůstaň. Strávil jsi se mnou noc, nevzpomínáš si? Jsme muž a žena. Jak jsi mi to mohl udělat, otče? Zamkli mě v matčině pokoji. Nepustili mě ven. Ty jsi mě uvěznil! Svou vlastní dceru! Dost, děvče! Ne, já budu mluvit! Tak poslechneš mne, ven! Ne! Řekl jsem ven! Není zdejším zvykem, aby se mladší dcera vdávala před starší. Měl jsem to vědět. Mluvilo se jen o ceně za nevěstu. Její jméno nikdo nevyslovil. Úmluvu jsem neporušil. Vlastně máš pravdu, strýčku. No tak. Lea je výborné děvče. Chytré, bystré a vyrovnané. A krásné. Bude ti dost dobrou ženou. Usaď se s ní, dej jí své srdce, vymaš Ráchel ze svých myšlenek. Víš jako já, že nemůžu. Mám jí poslat ne. Pryč? Budeš nešťastný. Ne, budu-li mít naději. Tak ty chceš Ráchel také? Ano. Uzavřeme stejnou úmluvu. 7 let. Výborně. Ale musíš přísahat na domácí bohy, že mne nechceš oklamat. Nevěřím v ně. Pravda, nevěříš. Budu přísahat svému bohu. Jedinému. Budu-li hrát falešně, zabij mě. Smíš se s ní oženit, až skončí Lejn svatební týden? Ano, strýčku. Potom jsme domluveni. Ráchel! I vyplnil Jákob týden Lejn a dal mu Lában dceru svou Ráchel za manželku. Proč se na něj nezlobíš? Čemu by má zloba posloužila? Má to, co chci já.
To jediné, co si přeji. Stále tomu nerozumím. Cestou jsem měl sen. Viděl jsem obrovský žebřík, který se vypínal až do nebes. Veliké množství božích andělů z něj sestupovalo a zase stoupalo vzhůru. Procitl jsem. Věděl jsem, co to znamená. A co? Přece to, že nebe a země jsou spojeny. A Bůh žije mezi námi. Nepoznán, nespatřen, ale on nás vidí. On nás zná. Plakal jsem. Styděl jsem se, protože jsem tak krutě oklamal svého bratra. Pro svoji nenávist, pro svůj strach. Proto, že Bůh zná tajemství mého srdce. Přísahal jsem, že se změním, že se stanu mnohem lepším. A Bůh mi byl milostiv. Otevřel mi srdce, abych se do tebe zamiloval. Ale to byl trest, Jakobe. Neměl s čím bys nevěstu vyplatit. Byla to zkouška. A to, že mne tvůj otec oklamal, ještě těší. Ale já obstojím. Prosím tě, můžeš mi odpustit, než umřu, můj synu. Milovala jsem tvého bratra víc než tebe. Doznávám to. Nemohla jsem si nijak pomoci. Odpustíš mi? Stále ho miluješ víc, matko. Ano, to je pravda. A také jsem za to byla strašně potrestána. Už nikdy ho nespatřím. Nikdy. Vidíš, umírám, ale stále pro něj pláču. Dobřej si ještě. Tak jdeme. Za nevěstou? Ano, pojďte. Ať ti Bůh dopřeje mnoho synů. Tentokrát to není podvod. Daří se ti velmi dobře. Pod tvým dohledem se má stáda rozrostla. Žádný muž v Cháranu nemá větší. A teď je na čase ti za tvou práci zaplatit. Loučit se s penězi je dost bolestivé. Moc bolestivé. Neplať mi tedy. Dovol mi, abych si odvedl část stáda. Jak bychom si ho ale rozdělili. Věřím ti, jako ty věříš mně, ale vždy existují pochyby o spravedlnosti dělení na obou stranách. Uděláme to jednoduše. Vezmi nejlepší, všechny jednobarevné, beze skvrn. A já si vezmu ty ostatní, strakaté. Podle barvy se potom snadno pozná, komu náleží který kus. K nespravedlivému dělení nemůže dojít. Souhlasíš? Ano, souhlasím. Co to děláš, Jorebe? Tato zvířata nejsou jednobarevná, patří Jakobovi. Ne, sestro. Než se úmluva odpřísáhne, patří otci. Ale ty je kradeš. Co pak to nevidíš? Už zase tě oklamal.
Odvádějí strakatá ke svým stádům, abychom nemohli odchovat mladé. Zůstanou nám jen ta jednobarevná, která musíme odevzdat otci. Když spojíš dvě jednobarevná zvířata, Ráchel, samce a samici, jak bude vypadat jejich mládě? Asi stejně. Ne. Taková dvě zvířata mívají často potomky strakaté. Viděl jsem to mnohokrát. A ještě něco. Ta strakatá jsou silnější, rychleji se množí, mají slačí maso, mnohem měkčí rouno a lepší kůži. Ty jsi nás oklamal. Tvá stáda se rozrůstají. Máš muže a ženy, sloužící i zlato, a my nemáme nic. To ne, tvá vlastní hloupost a zahálka tě oklamali, Jorebe. Ne já. Já jsem úmluvu s tvým otcem dodržel. Podvodníku! Pozor. Poslouchá mě množství mužů, více než tebe a tvé bratry. Uvidíme. Co řekl, je pravda. Naši úmluvu skutečně dodržel. Je chytřejší než já. Je to podvodník. Okradl nás stejně jako svého bratra. Je to zloděj. A co mám dělat? Zabij ho a vezmi vše, co mu patří. Zabij! Ano, šli tudy, pane. Odešli v noci, otče. Všechno vzali sebou. Stáda, zlato, úplně všechno. Ale my je přemůžeme, otče. Ano! Jákob, nesmlouvej s ním, otče, skoncuj s ním. Jakou úmluvu nabízíš tentokrát, Jákobe? Já jsem svůj slib dodržel. Tvé dcery a jejich děti. Zabiješ je kvůli jejich ničemným bratrům? Čím ti potom bude tvé bohatství? Jak ti bude, až uvidíš, jak jejich krev skrápí skály a vpíjí se do písku? Nebude ničí. Vrátíme se do Cháranu. Ne! Chceš se mi postavit? Jak se opovažuješ? Teď musím jít za Ezauem a požádat ho o odpuštění. Jsem sluhou tvého bratra Jákoba. Přináším od něj dary. Co ode mne můj bratr chce? Chce se s tebou setkat. Kde je můj bratr? Na druhé straně řeky. U brodu v Džaboku. Říct bratrovi, že se s ním setkám zde. Zítra opolední. Jak pán poroučí? Opolední. Ano, můj pane. Má sebou své bojovníky. Je jich mnoho. Převeď náš lid na tuto stranu řeky. Já půjdu za ním. Jak poroučíš, pane? Půjdu s tebou. Ne, zůstaň s ostatními. Musím být sám. Musím se dozvědět, co ode mne Bůh chce. Mé srdce nesmírně touží po usmíření s bratrem, ale hlava říká, že mi hrozí velké nebezpečí. Že mne může zabít. I tebe. Naše děti. A náš lid.
Zůstaňte tady. Ezaue. Tvůj otec Izák je mrtev. Vem si ji. Patří ti po právu. Jak mi můžeš odpustit, Ezaue? Byl jsem s matkou, když umírala. Viděl jsem její muka. Jakou cenu zaplatil. To stačí. Vem si. Jákob pak bydlel v zemi kananejské. Miloval Josefa nad všechny syny své, neboť ve stáří svém splodil jej. A udělal mu plášť mnoha barev. Vypadáš dobře. No není nádherný? Ukaž se. Jen se podívejte. Sáhněte si na něj. Benjamíne, co říkáš? Jak se ti líbím? Jsi hrdý na svého bratra, který nosí tak krásný plášť? Sedím jako ulití. Vidíte tu látku? Ty barvy! Podívejte se! Otče, proč dáváš Josefovi přednost před ostatními? Přednost? Víš, máš možná vlastně pravdu, Judo. Má nadání, kterého si velmi cením. Ale vlastně možná, že mám nejraději Benjamin. Je můj nejmladší. Jeho matka je mrtvá, ale mně se zdá, že v něm žije dál. Pravda ale je, že miluji tebe i tvé bratry stejně jako Benjamina a Josefa. A ty říkáš hlouposti, Judo. V noci se mi zdál další sen, otče. Musíme ho slyšet? Pověz nám o něm. Viděl jsem slunce, měsíc a 11 hvězd. A všichni se přede mnou ukláněli. Vysvětlení je takové. Vysvětlení je jasné. Ten sen se mi nelíbí, Josefe. Tvoje rodina by se před tebou měla klanět, ale to je přece neslýchané. Zbytečně plýtváš silou, Rubene. Říkám ti, že je vyschlá. Musíme dojít k jezeru v Sichem. Nebuď blázen. Zvířata se potřebují napít. Zvířata se potřebují napít. Do Sichem je to půl dne. Nemáš víc rozumu nežli osel. Simeone! Dost! Jen ho nech, blázna. Dost, Judo! Podívejte. Náš milovaný bratříček. Pokoj s vámi, bratři. Pokoj s tebou, Josefe.
Otec mne poslal, abych se přesvědčil, že je vše v pořádku. Jak vidíš, je tady sucho. Sucho? Jak to? V Sychem je přeci voda. Vidíš, Rubene, sám jsi to slyšel. Žádné sucho tu není. Ta studna je vyschlá. No jistě. Podívejte, je vlhké. Ta studna není vyschlá, je jen ucpaná pískem po bouři. Vaše nechápavost nezaráží. Slezte dolů, chvíli kopejte a najdete vody, co hrdlo ráčí. Ty nám ji vykopeš. Dost! Tohle nesmíte! Nechte ho být! Judo! Dolů s ním, dolů! Dejte mu zabijuč! Ne! Josefe! Kde je? Co jste s ním udělali? Ty! Ty jsi ho zabil. Zabil? Co bych z toho měl, kdybych ho zabil? Náhodou šli kolem otrokáři na cestě do Egypta. Ne! A jak to chceš vysvětlit otci? Našeho ubohého bratra napadla šelma, odnesla tělo a sežrala ho. Našli jsme jen toto. Ne. Přemýšlej trochu. Chceš snad zradit své bratry, Rubene? Kvůli tomu rozmazlenci. Je to pravda? Je to pravda? Je to pravda, otče. Na českém znění spolupracovali Petr Pelcer, Jaroslava Brousková, Daniela Bartáková, Radka Malá, Lucie Kožinová, Kristýna Jelínková, Jakub Sajc, Pavel Rýmský, Bohdan Tůma, Stanislav Lehký, Zdeněk Hes, Ernesto Čekan, Jiří Zavřel, Filip Švarc, Martin Stránský, Luděk Čtvrtlík, Jiří Král, Jana Vacková, Jiří Akrman, Karel Sýkora, Zuzana Pultrová a Hana Krtičková. Pro Hallmark vyrobilo studio Impala.